No, takže kemp se mi tu velmi líbí, ale prostě zklamalo mě to jediný, že k snídani není šunka prostě. No. To jakože, prostě, to se nedá, no, bez toho to není kemp. Prostě nejlepší trenéři, to prostě Adam Jalč, prostě to je jasný. Prostě za úplatek jednou korunou musím říct prostě, že je nejlepší. Tady vám ukážu ten úplatek, jo, takové jedna koruna. Dokonce dvě. Takže musíme říct, že je nejlepší. No. Jde nám aspoň eura, ty jo. Ne asi. Když z toho Slovenska. Ale prostě ten kemp tady prostě hodnotíme kladně, no. Tady je to fakt hezký. A co kluci? No. Šeredy. No. No, jako na Slovensku jsou hezčí. No, přesně.